Flamengo, potom pověstíme tam na tu žlutou nástěnku, jo, to tam. No, potom s kamerou jdeme to víc. Jo, dobrý, uvidíme nejlepší místo svoje. Tak to je dobrý, 200 ušetřili jsme kdo za stupr, toho čuráka se nám nepoplatil jsme. Kdyby řekl, že ne, tak bych měl kilo, mi řekl, že ne. Dneska uplatíš každého testu, my jsme tady bychom právě neměli. Asi nikdo, jo. Počkej, to modrý, si těšil ten rozjezd, ty. Jestli má něco potkat, to bylo. Bude přibližně hodinová mezera, kterou se nás bude hodně čeká. Auta chodí, jako je maximálně rychlost a tak dále a tak dále. Ten koní velice slušný auto, jedno z favoritů. Tak dobrý ty Maseraty. On Bčko je lehký, on tam je určitě, on tam je úplně vzadu, kde se to nevím. Nic je jenom drahý, že jo? No čo? Takže vy, co vás zajímá, kolik jste zajeli čas, tak... Tak určitě se podívejte, a my se toho listinotinu vystavíme před bránou Matador na druhý startovní rovinku. Yeah.
Časy od 13,8 do 20 sekund, nejrychlejší Pana Škoda Felicie, na to je 13,8 a nejhorší. Ten zajel první tréninkovou výzdu za 17,06. Tam, když se k autu počíváš, když to je tam líbí.